Aj keď sa to z dnešného pohľadu zdá nemožné, pred 17 miliónmi rokov sa na našom území rozprestieralo plitké, teplé, praveké more. Pod hladinou pulzoval čulý život. Húfy drobných rybiek boli prenasledované žralokmi, tuleňmi a delfínmi, myhla sa tu občas i menšia veľryba. Pri pobreží sa vzácne vyskytovali koralové trsy a boli tu aj chobotnice. Podne sa pohybovalo množstvo ulitníkov a lastúrniky. Ak vám to pripadá ako science fiction, tak navštívte Záhorské múzeum v Skalici, kde si môžete prezrieť unikátnu zbierku skamenelín, ktoré pochádzajú z obdobia mladších treťohôr miocénu Egenburgu a Bádenu, čo je obdobie pred 17 až 22 miliónmi rokov. Slovensko je na skameneliny z tohto obdobia bohaté, keďže časť jeho územia bola vtedy pod hladinou mora. Na výstave sú prezentované zvyšky morských organizmov z lokalit Dubová, Devínska Nová Ves, Devín, Rohožník, Mučín, Horovce a Trstín. Okrem skamenelín sú na výstave aj recentné, čiže súčasné schránky morských ulitníkov a koraly, ktoré žijú v rôznych moriach sveta. Výstava je doplnená farebnými i čiernobielými fotografiami. Prvá skupina predstavuje zväčša spomínané lokality v období ich ťažby v rokoch 1988 až 2004. Druhú tvoria fotografie zobrazujúce niekoľkonásobne zväčšené, no v skutočnosti miniatúrne ulitníky, lastúrniky, machovky a koraly. Niektoré skameneliny, ale tiež nerasty sa dajú kúpiť. Exponáty pochádzajú zo zbierok Západoslovenského múzea v Trnave. Výstava v Záhorskom múzeu potrvá do 6. apríla. Park Rochus patří nepochybně k jednomu z největších projektů města. Orientace v něm tak není úplně jednoduchá. Ve zkratce se dá říct, že většina plochy bývalého vojenského areálu bude i nadále volnou přírodní plochou, která by měla sloužit vycházkám a rekreaci. 5 hektarů z celkové rozlohy 70 hektarů Rochusu ale bude věnováno skanzenu, tedy nápodobě tradiční slovácké vesnice. Tam by v budoucnu mohlo být v té nejvelkolepější variantě až 60 kopií nejrůznějších typů stavení. Vše ale bude vznikat postupně. Prozatím je v plánu první etapa. Co se týká těch objektů, které budou v rámci celého muzea, jedná se o 4 budovy a mělo by to být nákladem asi 12 milionů 900 tisíc korun. První etapa je vyčíslena na celých 100 milionů korun. Přibližně polovinu z toho hodlá město získat prostřednictvím dotace z regionálního operačního programu. V tom je ale také zakotvena podmínka, že část nákladů musí uhradit soukromý investor. Desítky milionů tak poskytne společnost Cinot, která se zavázala vystavět tzv. Mařacký dvůr a po dobu 4 let přispívat 5 miliony ročně na provozní náklady. V podstatě ta první etapa se týká zainvestování celého zájmového území, to znamená komunikace, určitá zeleň, když vybudujeme tam amfiteátr a zasíťování celého, to znamená voda, plyn, elektrika. Park Rochus nechce zapomenout ani na svou dominantu, tedy kapli svatého Rocha, ke které by časem měla vést křížová cesta doplněná stromovou alejí. Expozice by pak měla navazovat na místní tradici vinařství a sadařství. Skalica týchto dní žije hokejom, žije play-off. No vonkoncom to nie je tak pozitívne ako počas dlhodobej základnej časti. Tam sa Skaličanom darilo a skončili na výbornom druhom mieste. Do štvrťfinále vyraďovacej časti dostali 7. zvolen. Papierové predpoklady teda jasne stanovili favorita série, ale realita je zatiaľ úplne inde. Skaličania vstúpili do prvého zápasu play-off bez viacerých kľúčových hráčov a napriek tomu, že hosti prestrieľali 30-15, efektivita bola na hokejkách súpera. Ten vyhral 4-3. V druhom zápase sa už zeleno-bielým darilo viac a hlavnú zásluhu na tom mal Žigo Pálfy. Najprv prihral na úvodný gól zápasu Renému Školiakovi, potom sa sám dvakrát gólovo presadil a stanovil konečný výsledok na 3-0. Skaličania tak vyrovnali sériu na 1-1 a presunuli sa na dvojzápas do zvolena. Ani tu však nezačali v optimálnej zostave a bolo to aj vidieť na hre. Domáci boli v treťom zápase série v hernej pohode a udržiavali si jednogólové vedenie z prvej tretiny až do poslednej 10-minútovky zápasu. Potom začali padať góly. Dvakrát sa presadili hostia, ale domáci trikrát a napokon vyhrali 4-2. Zápas priniesol žiaľ aj zranenie skalického gólmana Vlastimila Lakosila, ktorý nenastúpil ani v druhom zvolenskom dueli. V ňom domáci opäť kontrolovali vývoj stretnutia a opäť vyhrali 4-2. Stav série je teda 3-1 pre zvolen, ktorému stačí na postup do semifinále vyhrať jeden zápas. Skaličania však určite nezložili zbrane a budú sa pokúšať o malý zázrak. Musia však vyhrať 3 zápasy v rade. Piaty duel série sa hrá vo štvrtok 15. marca a všetci fanúšikovia určite veria, že sa bude hrať aj ten 7.
Ak by sa zeleno-bielým podarilo vyhrať doma a potom vo Zvolene, rozhodujúci zápas by sa hral v Skalici v pondelok 19. marca. Kroměřížský rodák Karel Kryl se symbolicky vrátil do tohoto města v úterý 6. března. V knihovně Kroměřížska byla totiž otevřena výstava Doteky života a zároveň koutek, který bude trvale věnovaný této významné osobnosti. Výstavu přivezli do Kroměříže dlouholetá přítelkyně Karla Kryla Jarmila Otavová-Sabová a její dcera Ester Benešová. Původně vznikla už v roce 1994 těsně po jeho úmrtí, teď byla obnovena. Protože jsem výstavu domluvila vlastně v Uherském Hradišti, v knihovně, kde jsme domluvili vlastně část z hlediska prostor a byli touto výstavou velice nadšení, tak jsem oslovila i knihovnu v Kroměříži, jestli by měli o tuto výstavu zájem, kde teda jsem sklidila velké ovace s tím, že tady vlastně udělali Karlovi koutek Karla Kryla. Karel byl velice dojat a dojal to až k slzám, že prostě byl překvapený, kolik lidí zná jeho texty a zpívají ho s ním, když si vlastně uvědomil, že on tady 20 let nebyl a po 20 letech prostě se té straně nepodařilo vymazat ty texty. Výstavu uvedla vernisáž, během které vystoupil bratr Karla Kryla Jan, jeho písničky zaspívali žáci základní umělecké školy, nechyběla recitace Krylovy poezie a na závěr vystoupil Karlův přítel z doby jeho působení v Olomouci, Richard Pogoda. Do Uherského Hradiště se výstava přestěhuje v dubnu. Máme u nás generála, chodil čavli do šita, asi se mu těžká zdála, jmenuje se Nikita. Hajdajdaj, co je v módě, v Novgorodě, nikde jinde nemají. Inteligentná energia a jej využitie v regiónoch. To bola téma odborného workshopu, ktorý v stredu 29. februára zorganizoval v zasadačke Mestského úradu v Senici Trnavský samosprávny kraj a energetický klaster Centrop. Aby sme dokázali zainteresovať ľudí, mladých ľudí, ktorí tu momentálne sú, aby sme im vôbec povedali, o čo ide, pretože tá informovanosť, ktorá je u nás ohľadne obnoviteľných zdrojov energie, je veľmi nízka. Trnavský samosprávny kraj a spolková krajina Burgenland v Rakúsku realizujú spoločný projekt s názvom Inteligentná energia. My vidíme veľkú budúcnosť hlavne vo veternej energii. Naše obyvateľstvo je tejto energii veľmi priaznivo naklonené a už dnes produkujeme miliardu kilowatthodín z veterných elektrární. Spojená škola v Senici sa o alternatívne zdroje energie zaujíma už dlhé roky v rámci súťaže Enersol. Momentálne je škola zapojená do ďalšieho projektu. Budeme na našej škole v zadnej časti budovy robiť alternatívne zdroje energie. Každý zdroj bude mať meraciu jednotku, kde budú môcť žiaci sledovať, koľko obnoviteľnej energie sa na škole vyrobí. Karanténou stanicou v Myjave od jej vzniku prešlo niekoľko desiatok zatúlaných i opustených psov. Podmienky na ich chov sú tu však už dávno nevyhovujúce, preto by mala v tomto roku prejsť kompletnou rekonštrukciou. Plánujeme nejakých 4 až 5 volier, ale väčšie, jak sú tu voliery, budú nadekryté, budú z troch strán vymurované, nebude tam prefukovať a tým pádom lepšie podmienky pre tých psíkov. Rekonštrukciou by mali nielen pribudnúť nové voliery, ale najmä by sa mali vytvoriť pre zvieratá dôstojnejšie podmienky. Odchytený pes by mal byť v karanténnej stanici umiestnený po dobu 4 týždňov. V prípade, že pes je tu viac ako 4 týždne, mohli by sme tohoto psíka utratiť, ale toto sa stáva veľmi, veľmi málo. Za tento čas sa hľadá jeho pôvodný majiteľ, alebo sa pokúšajú nájsť mu nový domov. Podarilo sa nám v poslednej dobe behom jedného týždňa troch psíkov umiestniť do novej domácnosti. Po vernisáži detských výtvarných prác otvorili v piatok 9. marca v galérii v Podkroví Senickej základnej umeleckej školy výstavu učiteľov výtvarného odboru. Ako povedal riaditeľ školy Milan Gál, to najlepšie pre deti je príklad. Výtvarný odbor patrí v Senickej Zuške k najobľúbenejším a učitelia výtvarníci núdzovú prácu nemajú. Spýtali sme sa ich, kedy si nájdu čas na vlastnú tvorbu. Víkendy a nočné malovanie. Keď skončím v škole alebo celodenné naháňanie za organizovanie veci, tak potom až večer. Väčšinou si nájdem čas na tvorbu počas víkendov, občas do obedňajších hodinách a hlavne teda počas letných prázdnin.
Výstavy z tvorby učiteľov chcú v základnej umeleckej škole premeniť na tradíciu. Maľby, kresby, pastely a fotografie z tvorby učiteľov výtvarného odboru základnej umeleckej školy si môžete v galérii v Podkroví pozrieť do 7. apríla. Primátor mesta Pavel Halabrín predložil poslancom návrh riešenia rekonštrukcie športového areálu. V roku 2010 sa začala pripravať rekonštrukcia, pretože niektoré zariadenia sú na hranici životnosti, možno už aj za hranicou. Rekonštrukcia by sa podľa jeho slov týkala celého areálu, to znamená technológie krytej plavárne, letného kúpaliska, oboch športových hál, opravy strechy, sieti, rozvodov i zateplenia. Hľadáme riešenia z hľadiska úspory tepla, vlastnej výroby teplej vody, možno výroby elektrické energie, zníženia nákladov na prípravu a úpravu vody. Ten projekt rekonštrukcie uvažuje aj s dobudovaním niektorých športových, ktoré sú tam není ako tenisový kurt, bičové ihrisko, čo ďalej s ľadovou plochou a do toho padá aj rekonštrukcia vlastne celého futbalového štadiona. Takéto, aj keď finančne veľmi náročné komplexné riešenie by podľa Pavla Halabrína prinieslo niekoľko výhod. Jednou z nich by bolo vybudovanie moderného areálu, ktorý by úrovňou zodpovedal dnešným nárokom a kritériám. A druhou nezanedbateľnou výhodou by bolo zníženie prevádzkových nákladov. Vynikajícího úspěchu dosáhli kriminalisté z horonínského toxitýmu. Zlikvidovali totiž gang zaměřený na výrobu a distribuci pervitinu. Gang drogu nabízel nejen v tuzemsku, ale i v sousedních zemích. Výrobci vyrobili za měsíc asi 200 nebo 300 gramů pervitinu v hodnotě asi 450 tisíc korun, který dealovali nejenom v České republice, ale i v Rakousku a na Slovensku. Výrobci drog nakupovali potřebné medikamenty na Slovensku. U našich východních sousedů totiž není jejich prodej omezen, jako v tuzemsku na jedinou krabičku týdně. Při policejním zásahu se podařilo pachatele přistihnout přímo při výrobě drogy. Následně kriminalisté objevili i tajnou laboratoř, kde ještě hořel plynový vařič. Určitě máte v paměti tragické okamžiky, ke kterým dochází na stadionech vinou nebezpečných brankových konstrukcí. Jejich oběťmi se stávají děti a výjimkou není ani úmrtí na sportovišti. Kyjov se zařadil mezi města, která se rozhodla pro pořízení bezpečných fotbalových branek. Oficiálně byly předány na městském stadionu a už nyní jsou k dispozici fotbalistům mládežnických družstev. Dostali jsme jeden pár, tedy dva kusy branek, budou využívány pro mládežnické týmy, ať už v rámci tréninku nebo v rámci fotbalových zápasů. Budou umístěny tady na stadioně, v případě potřeby budou umístěny na hřišti s umělou trávou. Zpátky do historie se na chvíli vrátil zámek v Uherském Ostrohu. Jeho galerii zaplnili muži a dívky v barokních kostýmech. Jednalo se o členy skupiny historického šermu Memento Mori, kteří připravili rovněž velkou výstavu plnou historických zbraní, kostýmů, brnění a třeba také skla. Jsou to divadelní záležitosti a věci, se kterými běžně vystupujeme, takže to nejsou žádné muzejní kousky, jsou to nové věci vyráběné novými technologiemi z nových materiálů. Výstava je první z akcí věnovaných 20. narozeninám skupiny Memento Mori. Oslavy budou pokračovat v průběhu celého roku. Jejich vyvrcholení se uskuteční na zámku v Uherském Ostrohu 11. srpna. Samotná výstava ale trvá jen do půli března. Zázemí kolem Baťova kanálu zřejmě dozná dalších změn. Soukromý investor ve spolupráci s městem Veselí nad Moravou a obecně prospěšnou společností Baťův kanál tady hodlá vybudovat nové sportovně rekreační centrum. Vyroste tu opravna lodí a kol, nový objekt sociálních zařízení nebo nové dětské hřiště. Celkové náklady tohoto projektu činí přibližně 5 milionů korun. Předpokládaná dotace by měla dosáhnout výšky 2,5 milionu. O zbylý 2,5 milionu se dělí město a spolupracující subjekty. 22 filmových hodin mohli prožít návštěvníci semináře čínských filmů v Hodoníně. Celý víkend se v kině Svět ozývala čínština, doplněná většinou anglickými a českými titulky. Seminář čínských filmů navázal na prezentaci asijské kinematografie, která se v minulých letech konala vždy ve Veselí nad Moravou. Je to příležitost pro rozšíření obzorů především pro filmové fanšmekry a odborníky. Do Hodonína jich dorazila asi stovka. Na své si ale přišli i místní diváci. Jsme v druhé polovině
rovině semináře a mám velice dobrý pocit, co se týče počtu účastníků i celkově vytvořeného prostředí, protože k dnešnímu dni máme už zhruba kolem 100 akreditovaných zájemců. V pátek se akreditovalo 50, dneska zhruba druhá půlka, ale což je zajímavé, na rozdíl třeba od veselí, že lidé si vybírají filmy a chodí třeba i na jednotlivé, což je potěšující a je to známka toho, že vlastně čtou, studují program a vybírají si témata, která je zajímají. Ze 14 promítnutých filmů zapůjčila dva Konfuciova akademie a další dva pocházely z distribuční sítě Asociace českých filmových klubů. 10 ale přišlo přímo z Číny prostřednictvím čínského velvyslanectví. Seminář proto zahajoval kulturní rada čínského velvyslanectví Yu Guodi, kterého po příjezdu do Hodonína čekalo nejdřív přijetí na radnici. V této chvíli poskytla čínská ambasáda 10 filmů, které byly úspěšné, a jen jeden z nich je dokument. V Číně vznikne každoročně 500 filmů, ale zdaleka ne všechny se dostanou do distribuce. Je to otázka jejich kvality a poptávky na trhu. Zahájení festivalu se neslo v duchu tai chi. Po ukázce tohoto bojového cvičení přišla řada na další typicky čínský fenomén, čínskou kaligrafii, tedy tradiční tisíce let staré písmo. U něhož se jeho estetická podoba hodnotí stejně jako význam. Přednášku na toto téma přednesl jeden z mála českých kaligrafů Petr Matoušek. Na závěr se návštěvníci této besedy mohli podívat, jak se píše seminář čínských filmů čínsky, a mohli obdivovat také kaligrafii v provedení etnické Číňanky. Kaligrafie je neuvěřitelnou snůškou duchovní koncentrace, to znamená speciálně pro lidi, kteří jsou pod tlakem, kaligrafie může poskytnout jakousi podobu dynamické meditace, kdy se soustředíte pouze na ten výkon a je to nesmírně uklidňující. Přehlídku doprovázela také výstava fotografií ze světové výstavy v Šanghaji v roce 2010 a přednáška o principech duchovního světa čínské civilizace. K nejzajímavějším filmům patřily určitě oba snímky Chena Kaige S Bohem má konkubíno a Žlutá země, stejně jako díla Changa Yimou, jehož film Nikdo nesmí chybět celou přehlídku ukončil. Celý seminář se odehrával v kině Svět, výjimkou byl jen koncert čínské zpěvačky působící v Praze Feng Yin Song, který se uskutečnil v sále Evropa. Zpěvačka, která sama říká, že asijské písně přetváří v autorský jazz a šanzon, ukázala posluchačům úplně jiný hudební svět, než na jaký jsou zvyklí. Kromě tradičního čínského zpěvu a čínských lidových písní má v repertoáru třeba hudbu tibetskou, ale také hrdelní mongolský zpěv. Já ty původní písně z východu vnímám především hudebně. Je to pro mě zvuk, prostor a potom text dodává nějaké emoce. Je to vlastně společné emotivní cítění celého souboru. Jazzové trio, které jí doprovázelo, nese název Puo, což znamená nejen zkratku Pohořelický umělecký orchestr, ale v překladu do čínštiny je to nekonečný prostor. Nekonečná se nám může zdát Čína a nekonečný prostor jakoby dokázala Feng Yin Song svým hlasem zaplnit. Tato zpěvačka má ale v repertoáru i české a moravské lidové písně v úpravách skladatelů, jako byly Martinů a Janáček. S čínským přízvukem je zaspívala posluchačům v sále Evropa, ale velký úspěch s nimi měla i doma v Číně. S kapelou Puo jsme už vystoupili v roku 2007 v Číně na hudebním veletrhu čínské jižní metropole Changsha, kde jsme nejen vystoupili jako umělci, účastníci festivalu, také jsme pořádali svoje koncerty a získali jsme společně první cenu. Původně měl být seminář čínských filmů věnovaný také kinematografii Hongkongu. To se nakonec nepovedlo. Seminář hongkongských filmů ale ředitel Domu kultury Marcel Římák plánuje na příští rok.